Strana 32, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle nákresu rozhodněte, o jaký trojúhelník se jedná. U pravouhlého trojúhelníku určete přeponu a odvěsny. U rovnorameného trojúhelníku určete základnu a ramena. Tak se do toho pustíme. Prohlížím si trojuhelník u cvičení A. Co vidím? Vidím trojuhelník KLM, takže trojúhelník, kam to napíšu, třeba sem, trojúhelník KLM a teďka jaký je? Vidím tady dvě stejně dlouhé strany a jednu jinak dlouhou. Připomíná mi to takovou postavičku. M je hlavička a od ní jdou dvě. Paže, ramena, takže rovnoramený. Takže teď, abych to dobře napsal. Rovno ramen, n, rovno A teďka, co mám u rovnorameného určit? Základnu a ramena. Takže základna, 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 tak. To je strana KL, to je ta jinak dlouhá, a ramena, ramena. To jsou ty dvě stejně dlouhé strany. Takže KM, a ještě stranu ML. Výborně. Tak máme tady první trojuhelník určený. Prohlížím si další. Vidím tady pravý úhel u trojúhelníku OPR. A jak je tam pravý úhel? Takže se jedná o pravouhlí. Pravouhlí. A pozor s čárkou. Pravouhlí. Trojúhelník. A co mám určit u pravouhlého trojuhelníku. Přeponu a odvěsny. Tak já začnu od těch odvěsen. Odvěsny. Ty mají něco společného s pravým úhlem, protože to jsou strany, které svírají ten pravý úhel. Takže strana OP a OR. No, a odvěsny máme a přeponá, to je protilehlá proti pravému úhlu, takže odvěsny přeponá, přeponá, a ta je jen jedna, a to je tahle, ta, ta nejdelší strana v pravouhlém trojuhelníku, P, R. C. -čko. Všechny strany stejně dlouhé. Takže je to rovnostranný. Takže trojuhelník T -U V je, a to radši napíšu tady, rovno a zase dvě n, dní je rovnostranný. No a tady se nic nepojmenovává, protože ty tři strany jsou stejně dlouhé. Tak, jo, měli bychom. Podíváme se na řešení. Rovnoramený máme KL, základná ramena KM, LM, to už je jedno. Dobře, pravouhlí máme, přepony, jo, PR nebo RP, odvěsný OR, OP máme a rovnostraný. A hlavně máme tady dvě a tady dvě N a tady máme čárku pravouhlí. Tak, takže jsme si připomněli a zopakovali pravouhlí, rovnoramený a rovnostraný trojuhelník a pojmenování některých jejich stran.